tomto videu se podíváme na nástroj KeePass 2, který jsem zmiňoval ve svém videu Hesla, vše co potřebujete vědět, a který lze použít jako možného správce hesel. Nejprve se podíváme na to, kde a jak KeePass stáhnout. Spustíme si jakýkoliv prohlížeč, v našem případě Firefox, a do vyhledávače zadáme KeePass 2. Hned jako první odkaz se nám nabízí stránka keepass.info, která je oficiální stránkou pro tento nástroj. Klikneme tedy hned na první odkaz. Při přístupu na tento web je potřeba udělit souhlas pro použití cookies. Nyní se nacházíme na stránce v sekci Download neboli stažení. Zde si můžeme stáhnout KeePass jako instalační balík nebo jako portable verzi. Portable verzi oceníte jistě v případě, kdy nemáte administrátorská práva k instalaci programů. Pro naši ukázku tedy zvolíme stažení portable verze. Klikneme na tlačítko Download Now. Opět je potřeba udělit souhlas s použitím cookies. Následně počkáme 5 vteřin a KeePass se začne automaticky stahovat. Soubor uložíme na disk. Po stažení souboru přejdeme do složky pro stažené soubory. Soubor je ve formátu zip a proto je potřeba soubory rozbalit pomocí extrahovacího nástroje, jako je například WinRAR nebo 7-zip. Rozbalíme soubory a po rozbalení se nám vytvoří složka s rozbalenými soubory. Z této složky již můžeme spustit samotnou aplikaci. Po spuštění aplikace je nejprve potřeba vytvořit novou databázi. Klikneme v menu na File a následně na New. Klikneme na tlačítko OK. Uložíme si naši databázi kam potřebujeme. Databázi lze uložit i na flash disk. Následně zadáme heslo, kterým budeme k databázi přistupovat. Následně klikneme na tlačítko OK. Dále si můžeme vytisknout informace o tom, jak do databáze přistupovat. To samozřejmě můžeme udělat, ale přístup je opravdu jednoduchý. Já tedy volím Skip, neboli přeskočit tuto možnost. Nyní jsme vytvořili databázi a KeePass nám automaticky předdefinoval nějaké skupiny pro ukládání hesel. Tyto skupiny můžeme určitě využít. Můžeme je přejmenovat, změnit ikonu nebo si můžeme vytvořit nové. Do těchto skupin můžeme následně vkládat své přístupy a hesla. Přístup vložíme tak, že klikneme do prázdného prostoru pravým tlačítkem a klikneme na možnost Add Entry. Vyskočí nám nové okno, kde můžeme vyplnit popisek přístupu, zadat přihlašovací údaje, URL adresu a poznámky. Lze použít i další nastavení na dalších záložkách, ale první záložka je většinou dostačující. Když poté klikneme na tlačítko OK, můžeme vidět náš nově vytvořený přístup. Přístup můžeme vytvořit i z menu po kliknutí na čtvrtou možnost, a to klíček se zelenou šipkou. Novou skupinu můžeme vytvořit po kliknutí pravým tlačítkem v oblasti menu a následně zvolením možnosti Add Group. Skupina se vytvoří ve skupině, kterou máte aktivní. Proto pokud chcete vytvořit hlavní skupinu, musíte nejprve kliknout na Database a následně přidat skupinu. Před ukončením programu je dobré vždy veškeré změny uložit kliknutím na třetí možnost v menu, a to na disketu. Pokud byste měli rozpracované nějaké změny a chtěli program ukončit, KeePass se vás automaticky zeptá, zda chcete změny uložit. Pokud KeePass vypnete, lze ho opět jednoduše spustit. KeePass si navíc pamatuje cestu k poslední otevřené databázi. Proto nyní vyplníme už jen naše heslo a dostaneme se k naší databázi hesel. V tomto případě tedy stačí pamatovat si jedno hlavní heslo, díky kterému máte přístup ke všem ostatním přístupům. KeePass navíc umožňuje přístupy lehce skopírovat dvojklikem.
Nemusíte tedy nic složitě přepisovat, ale stačí takto skopírovat přístup a vložit ho tam, kam potřebujete. Na vložení máte 12 vteřin. Poté KeePass automaticky vymaže kopii přístupu z paměti, aby se vám nestalo, že za několik minut omylem vložíte vaše přístupy někam, kam jste nechtěli. Práce s KeePassem je opravdu jednoduchá a věřím, že si tento způsob správy hesel oblíbíte. Pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte na like a odběr a mějte se fajn.